asi nechám všechny spát, no bohužel zase. A vlastně vím, že kudlu nepotřebuju na tenhle ten run a musím si zapamatovat, co potřebuju. Já teď cílím na zvýšení tohohle, abych měl zbraně, abych si pak mohl dostat dál, takže já potřebuji ještě, sorry baby, ještě rychle zjistit tohle. Min-maxer, přesně. To byl minimál a maximál. Minimál a maximál. Součástek potřebuju 3 prdele a 5 dřeva a okay, 4 tyhle. Chápu. Tak let's go. Možná jsem těch postelí udělal zbytečně moc, možná stačily jenom 2. Když bych to hrál příště, tak bych to asi udělal takhle trošičku jinak. Ale dneska pošleme Bruna. Teda jestli teda Bruno má batoh z 12, jestli ne, tak bohužel ne. Tak zase tu holku, no. To je ten největší problém. Bych potřeboval pána, který prostě jako by se narodil už s krosnou. Že ho prostě jako matka porodila s krosnou. Klokana bych potřeboval, ty vole. Nějakýho tady bych přivítal. No jasně, že má jenom 10. Shit. Budeš strážit, to je jasný. Ty si budeš zase to a ty budeš ho zase... Promiň, baby, no. Zase do homestáckého doupěte a vím přesně, po čem jdu a není tam konflikt, takže fajn. A teď jenom, jestli mu dát jídlo nebo ne? Já zatím ne, protože já zatím ho ani nemám, ale pak si myslím, že to tam teoreticky můžeme dát. A já jsem vlastně všechno tam už vzal, takže já nepotřebuji nic, ani nůž, ani nic snad. A můžu rovnou vyrazit. Je pravda, Franci, že samozřejmě, kdybych žral lidi, tak je to najednou mnohem jednodušší. Je to jako easy mod, že jo. Valesko, čau, čau. Hezké odpoledne i tobě. Vítej tady. Takže co jsme to říkali? Potřebuju dřevo, součástky. Tady není zatím. Já on zase bude oxidovat. Shit. Frustrovaný, no, ale to mám blbý. Snad to mě nepůjde teď, ty vole, když jsem si nevzal nůž. Tak. Tady jsme to otevřeli, takže tady to potřebujeme. A pak tu pilu musíme koupit. Tohle bude na obchodování. A... ještě to součástky chce, no. Vodu. Ještě já tady jenom něco potvrdím. Ráda. Ne, tu heru jsem už asi zaregistroval, ale nevím. Co v ní jde, jsem si domyslel, ale jaký je příběh? To je nějaké post-apo? Je to vlastně dost realistický, je to vlastně, není to post-apo, je to, že jsi bohužel dneska jako v Ukrajině, no. Není to přímo Ukrajina, je to jako, je to ještě před tím konfliktem, nebo to teď tím vlastně tou invazí. Fanda Kable, moc krát děkuju za follow. Ale je to udělané tak, že je rozbombardované město, válečná zóna, ty máš 3 přeživší a snažíš se to prostě táhnout a jako přejít. To nějak. Mají nějaký svoje charaktery, mají nějaký svůj background. Mají věci, co se jim líbí a co se jim nelíbí. Různě. Ty vole, on mě našel, shit. Dobrý, naštěstí zatím nic nedělá. To je hrozný. Pak bude hustý, až sem přijdu a on tady nebude, ty vole. To bude hrozný.
Tak za mnou jde, ty vole. Dobře. Jest, tohle potřebuju naprosto zásadním způsobem. Fanda Kable, čau čau. Ta hra je pecka? Zjišťuju, ano. Je to můj first feel, takže... Zatím tak jako objevuju. Jo, a tady máme zase spoustu věcí, co pak potřebuju, ale já bych potřeboval ještě ty vole tohle. Asi moc hlad nemá, když může lozit nahoru a dolů. Zatím jo, no. Nebo vždyť máš přece nůž, teď ho nemám, teď jsem ho nevzal. Tenhle obraz někdo namaloval docela nedávno, jsou na něm vyobrazeni dobře situovaní lidé. Jak sedí společně v rozbořeném domě, asi nějaká metafora. To je, to namaloval ten týpek, jasně. Tak jo, takže pilu potřebuju. Tím pádem budu mít potřebuju součástky. To by možná mohlo jít, no. Kdyby si chtěl poradit, zeptej se. Zatím ne, Fanda Kable, já to nemám moc rád. Pankáči, čau, čau. Čet tady, co mě zná, tak ví, že já jako málo, je málo her, u kterých jako se nebojím, když mi poradí. Mám pocit, že tady si na některé věci chci fakt přicházet sám. Už jsem se tady párkrát zeptal dneska, dvakrát a to zatím stačí. Ale děkuju. Tak jo, tohle nic nedělá zatím. Ráda bych mu pomohla. Pavel má hlad. Jo, už na to jdu. Jsem trošku doufal, že se teda ty krysy chytí. Co to dělá, ty vole? Ale ty tápáš ve tmě sám, jakdy, jakoby tahle hra je podle mě hodně o tom, že je dobrý si to objevovat. Jsou hry, které i to tápání podle mě není atraktivní jako pro streamera, jo? Jsem trochu doufal, že to bude fungovat jako rychleji, no. Ale dobrý, to vlastně dává smysl. Ten furt spí, Pavel, OK, a prostě jídlo musíme řešit, no. Robíme vodu. Nejhorší mu pak můžu dát konzervu, no, nebo něco, ale nechce se mi. Já vím, že potřebujeme jídlo. Já potřebuji víc těch pastí, už to chápu. Ty vole, kde to mám sebrat, kurva, tohle. To je hrozný. Protože mi to všechno, ve všem mi ujíždí vlak, podle mě. Já to už hraju asi 4 roky a pořád mě to baví. Tady právě spousty lidí, no, říkalo. 2 součástky. Kdyby jsem teď přišel obchodník, kdyby to bylo super. Nebo super, mrkneme na rádio. Já si pak asi tady s váma dám pauzičku a pokec, ale jídlo potřebuji si dát taky. Už neskončil jak oni. Chápu, že to je takový jako roleplay trošku, že bych tady hladověl s nima, ale... Zoufalí lidé se na ulicích a opuštěných domech snaží najít cokoliv, co se dá sníst, spálit nebo vyměnit. Jestli se městu v krátké době nedostane pomoci, situace přeroste v katastrofu. No, to bude pak hustý, jasně. Budeme tlačit. To je hustý, že vlastně o mě píšou tak, co já dělám, no. To je vlastně hodně hustý. Eštury, čau, čau, bacha na kaps. Cigarety a tabák, ok, zás jako dobrý platidlo, fajné. Pořád teplo, což je super.
Na nic se tu nedá spolehnout, čete. Já si jako půjdu spát a potom vezmu tu obchodnici. A ta půjde zkusit tu smlouvat, vezmu pilu. Vezmu si od něj jídlo. Teoreticky bych si tam mohl zkusit sníknout. Hádám. A jestli to nepůjde, tak nevím. Hustý, hustý, hustý. Tak... přemýšlím se dál ještě. V tom případě se dá spolehnout na to, že se na nic nedá spolehnout. To je pravda. To je pravda, ošpětno. Což jsem pochopil asi po 10 minutách této skvělé hry. Tak. Proč tady to svítí a tohle ne? OK, do prdele. Hustý. On mi to tady hackuje, kam můžu a kam ne. Nepřístupné z důvodu bojových operací. Shit. Je taky pěkná novinka teda pro mě. To mi prostralo úplně celé moje plánování. Si půjdeme sem. To bude strážit, ten bude spát, protože furt je zraněný. Chudák hodně hladovej a musím najít jídlo. Je to skvělý, je skvělý, že to plánování šlo do kytek, jsem nadšenej. Přesně tak. Se dá obchodovat, že jo, bylo řečeno. Možná. Já nevím, proč ty cigarety, já si musím zabalit, já nemůžu je normálně. Okay. Poslední moje dnešní otázka, čete, jo. Proč nemůžu obchodovat cigarety? Protože to mě trošku sere, já doufal, že to je, možná, že je nemám ještě dobalený, že potřebuji jako baličku a tohle to všechno. Já tady nemám, přitom je normálně v přitom je v tom, co vlastním, tak mám pár nějakých cigaret, jestli se nepletu. Já je nemám, jo. Za určitých okolností jsou dokonce velmi výhodný artikel. Oby, tak děkuji, hlup, aspoň díky tomu jsem se něco dozvěděl, ale jak jsem... Mám kuřáky, no. Oni mi to kouří. Prdele. A nemůžu je třeba jako... zabít? Zabít? nemůžu je vyhnat z domu? Jsou sráčové tyhle. Vidíte, kuřáci, jsou úplně na hovno. Kurví vám prostě možnost... měnit komodity. Já jsem v prdeli, já už nic nemám. Mám pocit, že už jsem úplně zoufalej. Ještě jsem ani nezačal.
Oni tam trpí zahrady, nebo dochuťla co? Já přemýšlel, jestli budu roleplayovat, pak jsem si řekl, že na to seru, no. Čo do vehu. Akorát si jsou v první řadě taky důvod, proč je to vůbec nástroj smin. No, jasně, tak to dává fucking smysl, že jo? Wow, to vypadá hodně vyhuštěně. Nikdo není, jo? Ty vole, co se tohleto? Žebřík, jasně. Tento malý mysl... Ne? Tady se nedá jít nahoru, tohle? Asi ne! No dobře. To je hustý. Krásně to vypadá, koukejte. Tam je pán. Vítej, nedávno nás vyloupili, tak nám toho moc nezbylo. Blbý. Ovečky spí pod kostelem, nebuď je, prosím. Ne, nebudu. Uráčíme se obchodovat, schválně. Juraj, čau, čau. Tak ty vole, má suroviny, skvělý. Má jídlo? Nemá srač. Má knížky. Super, jak ta, jako začínám chápat měnu těch věcí, čete, to mě docela baví, že to je jako, tohle to jsou takové jako stříbrňáky, tohle jsou zlaťáky a knížky jsou měďáky, nebo možná ještě podměďáky. To je, teď jsem vylezl ze sprchy a můžu jít znova, už ať je zima. Jo, tak to je, mám fakt štěstí, že jsem v tom přízemí, no. Já toho víc nesu do piče. Tak stejně takhle, no. Vrátím se, co tady mají, ale pšt. Já potřebuju tu pilu, ty vole. Oh. Kej? Ty vole! Naseho, čau, čau. Já jsem byl venku předstírat sekání trávy. A u toho se člověk trochu zapotí. U toho předstírání. Chápu. Já taky znám, když si dáš studenou sprchu a pak je to zase v hajzlu, no. No ale jídlo potřebuju. Pilu a lopatu. Tam je určitě jídlo. Hlída. Je dokonalý, jak poslouchat, jak s plnou pusou řekneš potřebuji jídlo. Počkej, to mě nenapadlo, to je docela vtipný. Kuva, kuva. Vypis, vypis, pardon. Potřebuji jídlo. Hm.
prostě potřeboval ideálně nějakýho jako rouga. No, jako pěkný. Máme na zbraně a jdem. Máme hladový naše tady z bumbrle. Což je trošku blbý. A uděláme ještě jednu past na myši a snad to bude cajkuš. Zvláštní je, že ta hra neřeší vodu, ale chápu, že to už by byl asi možná moc velký voser. Pavel má ošklivou ránu, potřebuje obvázat. OK. Dobře. Je pravda, že já tohle jako jedu docela na dřeň, no. Ach jo. Potřebuju jídlo. Já musím ti pogratulovat, píše Helpo, že čekal, že mi postavy umřou rychleji. No, teď to vypadá, že asi budou umírat, že jo, takže... S pomocí hnojiva v něm můžete vypisat různé bylinky, z těch vyrábím léčiva a levné cigarety. Okay. Já myslím, že mi za chvilku umřou, no. Já potřebuji zbraně a začnu být agresivní trošku. Lidem v kostele řeknu, že je to už moje místo a ne jejich. A tak nějak všeobecně si jako líp pokecáme, si myslím. Už se to zaseklo? Jo. Chudák je hodně hladovej, no. Ale já mu dám konzervu aspoň. Tak, pila, super, super, tak si můžu sám udělat, to je parádní. Bouchačku potřebuji sehnat, to dává smysl. Aj, sekera by byla super. Sekera by byla super. Tak vyrobíme jednu. Za ten kostel schoříš v pekle. Otázka z D&D, když bys hrál dobro v pekle a uměl bys demonštinu, rozuměl bys i pekelštině, když oba jazyky používají stejné písmo. Nevím, kapitán Andrasi. Já tady ty démony a anděle a tady ty věci moc neřeším. Tak, už jenom zeleněný, tak dobrý. Pojďme. Prosím, situjte se. Dobrý den, to jsme opět my. Vojáci v posledních dnech zintenzivně ostřelování čtvrti a proto chceme náš úkryt ve sklepě více zabezpečit. Máme všechny potřebný materiál a hodil by si ještě jeden pár rukou. Pomůžete mi? Zihu. Jakoby proč nejdou spíš k nám? No, asi jo, ten kuchař je teď nejvíc k hovnu, protože nemá co vařit, takže... Asi jo. Jo, jsou to ty, co donesli jídlo zdarma, ano. Tak jo. V těch stezích čase bychom měli držet spolu. Jsme opravdu rád, že jsme se sudům pomohli. Dobrý, tak si lehni.
Ladová, spokojená, unavená. Okay. Sousedy se k nám chvalili laskavě a proto jsem velmi ráda, že jsme jim pomohli. Jasně. A teď já potřebuju teda... Stačí jedna. Tak, já bych pak potřeboval... Tohle, no. Potřebuji součástky. Nejde někde dělat součástky z haraburdí, ty vole? Nějakým ponku, co tady byl? Takže bych začal dělat kořalu, jo? S trochu teplosti vody a cukru. Můžeme začít kouzit. Kořalka sice bude chutí nevalná, ale... Dost dobrá na to, abychom ji za něco vyměnili. Není asi špatný nápad, že bych šel do tohle z toho obchodního stylu. Okay, tak možná i do tohohle toho bych mohl jít. Pastičku potřebuju. OK, teď jsou pro mě nejdůležitější prostě součástky. Součástky jsou ta věc. Mrknu, já právě nevím, jestli to musím kontrolovat. Jestli jo, tak je to cool. Jestli musím kontrolovat ty pasti, že mi to neukáže. Tada, hotovo. Tak vlastně jako mě to docela dost bá. Nic tam není, okej. Okay. Kam jako dám pak tu další myši, dám sem, no, uvidíme. Pořád teplo, ty vole, díky bohu. A to začne být potom brutál určitě. Líbí se mi i určitá repetitivnost a vlastně taková jako děsivá... Děsivá nálada toho, jak vlastně jako furt jedete jenom ty základní věci, no. Na obchodnice. A já nevím teď, jak to udělám. Půjdu spát s ní a můžu jít buď to k tomu homelessákovi, to jít tam nahoru proskoumat. Tam by mohly být součástky a je to tam víc safe. Co si udělám, pokud mi to neskurví hra. Což je cool. A pokud náhodou jo, tak se asi odvážím a půjdu teda možná do toho kostela. Já chci vyzkoušet tu pilu totiž. Já doufám, že za tím, kam se propiluju, budou nějaký třeba jako fakt zajímavý věci. Končíme den, uvidíme, co se teď stane. Nové městská nemocnice, to jsem ještě na to nemrkal. Tyjo, tady je toho víc, tyjo, nestíhám. Na to mrkneme, to nedávám pozor, jsem vůle. Dobré. Zřícená škola. Ta škola byla zničena těžkými zbraněmi. Budova už dlouho neslouží svému původnímu účelu. Teď si v jejich opuštěných a relativně zachovalých částech zřídila základnu povstalecká milice. Mohl by být svolník obchodování. Jasně. Tento malý dům patřil staršímu manželskému páru a jejich synovi, kteří ještě před obleháním utekli. Prosíká se, že tam ukrývají pochybně vyhlížející a dobře vyzbrojené individua. Jestli se tam vydáme, měli bychom si mít velký pozor, jasně. Městská nemocnice neštěstí krát byla ostřelována, vypukl v ní i požár, nájezdy banditů nejde spočítat, přesto je stále v provozu. Díky doktoru Jeffimovi přijímá několik oddělení dnem i nocí nemocná a zraněná a zachraňuje její životy. Vyhlasný schrok drží v budoucí, že bylo něco vchodu, jasně, to je hustý. A hotel. Malý a doposud luxusně vypadající hotel, který byl před válkou v majetku pogorenské cestovní kanceláře, teď si ho uzurpují ozbrojení kriminálníci, občas se odtud ozývá křik. Tomuto místu je lepší se obloukem vyhnout, jasně, no. Ale tak já zatím se budu furt držet při zemi. Třeba je to blbě. Ale...
tím, že já tady vlastně nemusím snad mít zbraň. Ještě bych pochopil být unavený a spokojený, ale ten hlad se s tím vylučuje. To je pravda, pankáči. To je velká pravda. Takhle to uděláme. No už necháme tomu druhýmu. Doufám, že tím ho má by default. A